A zdravím všechny, já jsem Chucky, vítejte u další epizody ze hry The Forest. Vyšel nový update a pár věcí se změnilo, stejně jako naše chatka, protože z technických důvodů jsem si musel postavit nové krásné obydlí, ale no, je to prostě cool, ne? Taková krásná lovecká chatka, můžeme to rovnou zapálit, ano, krásně, dívej, tak to hoří, ano, ti šmejdi hoří, všichni tady zhoří. Než jsem postavil tuhle chatku, tak to zabralo snad milion let, protože tihleti... Tohle to někde zapali z nějakého důvodu. O, už to hoří? Wow! Tak prostě, aha, tohle není dokončené. No, tihleti uchylové prostě na mě furt točili a ještě by tady možná měl někdo, že ty končetiny. Nebo taky možná ne, ok, je to v pohodě. Upečeme si nějaké jídlo nejdřív. Ale ne, co tu zase chcou? Co tu zase chcou? Ne, táhněte pryč, ne, já vás tady nechci. Takže teď bych vám chtěl ukázat novinku, která se stala. Myslím, že tam to ještě bylo víc, ale já jsem sakra zapomněl, co tam bylo. Takže já vám chtěl ukázat hlavně to hlavní. Jinak zase mi, že trošku světlo se změnilo. Mám takový pocit. No ale to budeme muset jít sem, tady do téhle krásné vesničky. Bych vám to mohl ukázat, teda doufám, že tu najdu tady to, co hledám. A pokud ne, no tak to bude hodně špatné. Snap. Oh shit. Fuck! Co? Ano, už jsme trošku vylepšili svoje harakiri. Rimiskili harakiri. Když harakiri je vlastně sebevražda, že jo? OK. Fuck. Tady bychom trošku mohli prohledat tuhle tu vesničku. Co, jsem od krve? Nevadí, nevadí, komu to vadí. Co to má být? Aha, to je jenom nějaká... Uví, co to je? OK. Ten... Co je to? Co je to? OK. Ty zvuky se mi vůbec nelíbí, nechci se tu dlouho zdržovat a tohle není to, co jsem hledal. Tady není to, co jsem hledal. OK, v tom případě... odsuneme stůl. Flip the table! Máš problém, kamo? No tak se ukáž, ukáž svoje skilly. Tady někde byla jich malinká... Tady, ano. Krásná vesnička. Ano, přesně ten velký dům, stan, či jak to mám říkat, jsem hledal. Oh, lag, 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 neveď. Oh, tady jsou lidi! Wow, co tu děláš? Oh, taková černoška. Co ježiš, vás je tu nějak hodně. Ty ženy, zjistil jsem, že ženské jsou strašně overpower. Co je, co je, co je? No pojď po mně, pojď na mě, pojď, no pojď. Tam se jeden chytil v té jich divné kleci, to je smůla, to je smůla. Ty se chceš být, jo? No tak takhle dostaneš. A takhle dostaneš. Takhle dostaneš. No jo. No jo, tak je to hezky. Hezky se rozpadní. Hele, hlavy bych ale potřeboval lidi. Pozor, pan Skiller mě praští. Tak to já umím taky. To já umím taky totiž. No kam trháš ty svině jedna domoroda. Fuck you. Ano, chtěl jsem přesně tohle. Přesně tyhle ty lana jsem potřeboval, ano. Jo. A tady je nějaký ten divný kus počítače, který opravdu nevím k čemu je. Ale... OK, to jsem to sebral. Jo, a k čemu mi tu budou jako peníze, může mi to někdo vysvětlit? No dobrý, tak to pro co jsme přišli už máme. Dobře, dobře, dobře. Je na čase vydat se zpátky do tábora. Dobře, jsme doma a nyní... Vám můžu ukázat něco, bez čeho prostě se v téhle hře neobejdete. Protože to dává úplně jiné světlo na tuto hru. Proč to zase nemůžu zapálit? Ty zase nemůžu zapálit tohle. Jej. Hoř. Ty taky. Říkám hoř. Hoř. OK, síla ruky asi nebude fungovat. Tak, jak pak to bylo? V téhle hře totiž chyběla jedna strašně skvělá věc. A to sice toto. Ha. Mám luk. A nyní... V této hře můžete mít luk. Ale problém je... Že jaksi... Nemám čím střílet. A to se dá napravit. Jenom ty teď nejsem jistý jak. Protože v téhle hře teď můžete začít sbírat peříčka. A to tím způsobem, že jednoduše přijdete k nějakému ptákovi a zabijete ho. Jak snadné a ukradnete mu peříčka, které se rozletí všude kolem. Tak. Dobře, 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 dobře.
Ne, já jsem nechtěl klacek. Tak. A máme šípy! Woohoo! Máme šípy. Ano, uděláme si jich ještě víc. Dobře. Wow. Vám to možná nedochází, ale teď to dává téhle hře úplně nový smysl. Protože nyní můžete dělat 360 no-scope. Wow, a to se vyplatí. Můžete normálně přijít k... Ano, zkusíme zabít králíka, jo? Ne, stůj, kam jdeš? Stůj, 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 stůj. Co má být sakra tohle? Co má být sakra tohle? Pan... Co to? Ej! Ej! Co je s těma šípama? Nyní je noc. To je strašně cool. A teď pozorně sledujte. Ho. Oh shit, máme torč. Máme fucking pochodeň. Můžeme se mlátit z pochodní. Wow, no není to cool? Až na to, že mi připadá, že... Když má... Když máte tu pochodeň v ruce, tak všechno kolem vás stmavne a jenom ta blbá pochodeň svítí. Dobrý den. Tak to vyzkoušíme. Nope. Ej. Ty má v sobě šíp. Au. Nope. Počkej. Neřvi po mně. Ty máš v sobě šíp, zabodlý ženská. Come on. Halo? Co se děje? Ah! Počkat. Sakra, netrefil jsem se. Oni umí lézt na stromy jako nějaký Tarzan. Ne. Oh fuck! Ty, já jsem lukostřelec. Ne. Jo, strefilo jí to. Fucking Robin Hood. Jo. Nice. Ne. Mám šípy. Aspoň myslím. Nebo taky už ne. Ok, už nemám šípy. A mám sekeru. Fuck you. Já ty šípy můžu sebrat. Dej mi šípy. Šípy. No, děkuji. Hlavy, no fajn. A musíme nějaký ten šíp. Ano, sebral jsem šípy. O, mám jeden. Super. No počkejte. Nevidíme se naposled, vy svíně. Já si vás najdu. Já si vás znovu najdu. Až tady budou samopaly, tak si pro vás přijdu. No nic, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Asi bylo trošku kratší a za stolik se tam toho nestalo. Ale pokud se vám i tak líbilo, můžete mi dát palec nahoru a napsat něco hezkého do komentářů, pokud tomu něco máte. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Čau.